tak tam za náma 100 metrů nebo 200 je zase Atlantik. A tentokrát v Portugalsku. Jmenuje se to tu Praia da Tocha. Teďko už je úterý ráno, tak já to mám po pořadě od neděle. V neděli jsme vyjížděli někde 100 km od San Sebastianu směr Salamanca, ujeli jsme 350 km. Zážitek po cestě byl, že v jednom pěkném, starém, takovém starodávném městečku, krásný starodávný kostel, hezká taková tvrz, tak jsme tak dlouho hledali pěkný záběr a jezdili jsme kvůli tomu tam a zpátky přes kruháče, přes most, až jsme upoutali pozornost místních policajtů. Takže z ničeho nic se za námi objevily modré majáky, policajti si nás stáhli kousek vedle cesty. Tam nás vyspovídali, co tam blbneme, pak nám trošku pohrozili, ať tam nešeškujeme. Nás pak kousek vyprovodili, ukázali nám směr, kudy je kemp, kudy je další cesta. No a dojeli jsme do Salamanky a včera, to bylo pondělí, tak po ránu byl malý zádrhel, asi po 5 kilometrech začal kuckat motor na rikše, zjistili jsme, že to je přicpaný karburátor, tak to jsme asi za 30 minut velice rychle vyčistili. No to je ale špatné. Protože jestli já ten karabec vyčistím a pojede to ještě líp než včera, tak já budu jezdit 90 s tou rikšou, to ještě dostanu pokutu za rychlou jízdu. No a po 380 km jízdy projeli jsme teda do Portugalska, je tu krásně, tam jsou krásné hory tady všude okolo a takové zvláštní. Tak jsme dojeli až sem na pobřeží Atlantiku. Takže dojeli jsme do Portugalska a samozřejmě vždycky na tu noc hledáme něco zajímavého, tak zase lákalo nás to přespat u oceánu. Tak valíme, dojedeme do nějaké vesničky, už bylo docela pozdě. A teď si všimneme, jak jsme hledali nějaké místo, kde bychom zakempili, že nás pořád pronásleduje nějaké černé auto. Bylo nám to divné, tak jsme zastavili, auto zastavilo taky. Tak jsme chvíličku čekali, pak jsme vystoupili, že se podíváme, co se děje, a auto se otočilo a odjelo. Tak jsme kousíček popojili, říkali jsme si dobré místo, tady bychom přespali. No a za 5 minut tam auto bylo znovu, postavilo se o kus dál a nějaký člověk nebo kdo tam, jestli by jich bylo víc, pořád nás prostě sledovali. Tak třeba to není kvůli nám. To je nějaký typek, no teď nevíme, jestli to je lovec ubytovaných, nebo lovec lidí. Nemůžeme ani se hnout z místa, protože by nás viděl, kam se jdeme podívat. Tady všude místa, kde by se podle mě pohodě dalo spát. Jako nikde nic, všude písečné duny. Já bych tu nezůstal. Já bych odjel někde, jinde. Tam šumí na nás. No ale on pojede za náma. Když pojede za náma, tak bude vědět, že jde po nás. Takže my jsme tam tak zhruba půl hodiny stáli a přemýšleli jsme, co budeme dělat, protože to auto taky tam stálo, jo, někdo se z toho auta na nás díval a my jsme nevěděli, jestli když se někde zašijeme, jestli po nás někdo půjde, nebo co se bude dít, proč tam ten člověk stojí, jestli to má souvislost s náma nebo nemá. Karimatku mu rád nemůžeme, protože ta hotela nepřikryje a navíc by to odfouklo větr. Zatočíme ho do karimatky a těma gumicukama. Tak co, karimatku bych si nechal, ale udělal to jenom těma gumicukama. Ale co, když jsou dva? Já mám ještě dost gumicuku. No a tak řešení bylo někde se zašít do nějakého klidu, takže nejlepší najít nějaký kemp. Říkali jsme si, tak zbalíme to a uvidíme, jestli to auto pojede za náma. Hej, ten ale fakt se vyloženě díval na nás, to šlo úplně vidět. A dívej se úplně. Tak jsme odjeli a naštěstí ten kemp byl blízko, tak jsme tam zastavili před kempem, šli jsme tak, že tam zaplatíme to. No a jakmile jsme šli k té cestě, že vezmeme stroje a že pojedeme do toho kempu, tak to auto znova tam u toho kempu. Pomaličku projížděl, my jsme se na něho zadívali všichni, on dupnul na plyn, zakuřilo se mu z vyfuku a zmiznul někde ve tmě. To je blbé, ale ten kemp vypadá levně. Tak.
Mělo by to podle toho, co jsem počítal, tak motorka, člověk, dospělý a stán do 4 metrů čtverečních, což je náš případ. To je on. Ahoj! Čuje se, tyž. Tak možná sleduje. A tak možná jenom jako ze zájmu, tak... To se zájmu tam půl hodiny stojí. A to jsem to v životě neviděl. To by se podíval, když tam... Takže, jestli chtěl ty orgány, tak borec měl smůlu prostě včera. Už to zase začíná být sranda a rozesmívá mě to, protože původně to bylo po sopách Tour de France a z toho se šlo kvůli počasí, takže pak jsme říkali, že to bude něco jako španělská Vuelta, tak jsme ujeli do Španělska, ale dopadlo to tak, že jsme jeli pořád na západ, něco ve stylu Foresta Gumpa, když už jsem tady, tak doběhnu až na konec a skončili jsme tady v Portugalsku. No a když už jsme tady teda, tak jsme si dali takový malý krásný cíl. Asi 250 km odsud je nejzápadnější bod celé pevninské Evropy, který se jmenuje Cabo da Roca, a tam si dneska uděláme výlet.